Ahoj, mé jméno je Markéta Martinkovičová, je mi 18 let a pocházím z Brna, je také třetím rokem studuji gymnázium. Tak co by vám o sobě prozradila? Myslím, že jsem milá, přátelská a usměvavá. Ve svém volném čase se ráda věnuji rodině a přátelům. Mám ráda humor, tanec, hudbu a zábavu. K soutěži IMI jsem se dostala pomocí internetu, když jsem si tady soutěže všimla. Kdybych vyhrála tuhle soutěž IMI, byla bych hodně šťastná a určitě bych poděkovala všem, kteří mi fandili. V budoucnu bych se ráda stala právničkou. Celebrit mám ráda víc, ale asi úplně nejoblíbenější je Megan Fox. Nejradši mám svíčkovou a tortily. Určitě neodám čokoládě. Cení mi bavit a sežit úplně všechno. Že se to okolo mě točí, dá se říct. Myslím si, že žádný partner nemůže být ideální, ale moje představa je asi taková, aby mě měl rád a bude mě takovou, jaká jsem. Určitě musí být pro mě přitažlivý a aby měl dobrou povahu.